Vážení přátelé deskový her, vítěte, já jsem Kubert a mám tu rozloženou hru Věc, která vyšla od Blackfire a kterou bych vám dnes rád ukázal a, a, lehce zhodnotil. Hra Věc vychází ze stejnojmeného filmu, která vychází z knížky Hugo Goes There? a na základě knížky Who Goes There? vyšla hra Hugo A tu jste u mě na kanále už mohli vidět, dám tady e, do rohu odkaz, protože téma té hry je úplně, úplně stejné, je tam hodně podobností. Hra věc je pro hráče od 13 let, přiblížíme, takový zoom, pro jedno až pro hráčů a je na hodinku až na dvě hodinky. Co v téhle hře budete dělat? Budete tady okupovat základnu za polárním kruhem a stala taková nemilá věc. Vy tam máte pejsky a jeden z těch pejsků nám zanesl do té základny nějakou nepěknou nemoc, která způsobuje, že ty psy a ty postavy tady najednou bude ovládat, ovládat, věc. Takže někteří z hráčů, někteří z hráčů už přestanou být tím, čím byli na začátku a z vašeho nejlepšího kamaráda naulu se, se stane váš úhlavní nepřítel, nebo z doktora Blaira McCreedyho, Opět jsou tu postavy, které znáte z hry Who Goes There, protože hra Who Goes There vychází z knížky Who Goes There. kde jsou ty postavy. A z knižky Who Goes There vychází film Věc a z filmu Věc vychází desková hra Věc, takže postavy jsou stejné a ani zde nenajdete jedinou ženskou postavu. To je jeden z požadavků původního vydavatele. Tak, ta hra je pro jedno až pro osm. Já doporučuji tu hrát tu hru hrát tak jako ve čtyřech a ve více. Je tu teda režim pro jednoho, dva, tři hráče, který využívá různé karty, nějaké, nějaké kostky, ty mám tady na druhé straně, ale opravdu si myslím, že tento typ her, který pracuje s nějakým skrytým zrádcem a s nějakou jako rostoucí paranojou, se lépe hraje ve více hráčích. Tak to vemu. Hopem, jo. Každý hráč má nějakou postavu. Ke každé postavě náleží nějaká desíčka postavy. Ho, no, při odhalení, tak třeba tady ten Naulis, Dr. Blair. Ke každé té postavě, ke každé té figurce náleží tři žetony. Žetony ukazují různé stavy. Většina z nich ukazuje, že jste úplně v pohodě, ale jeden z těch žetonů ukazuje, že jste... Tak trochu méně v pohodě. Vy během hry budete mít šanci nikoho nakazit, a když budete se snažit nakazit, tak vy. Kdykoliv se s někým potkáte na jednom místě, tak musíte předat dva žetony. Je na vás, který vyberete. A on si jeden z těch žetonů otočí. Pokud otočí žeton člověka, tak je v pohodě, nic mu nestalo. Pokud by otočil žeton věci, tak je taky věc. Vtipný je to, že dá mu ten žeton věci, postrčit mu ho takhle můžete pouze, pokuste taky věc. Takže jen jako věc se můžete rozhodnout, nikoho vystavit riziku, že se, že se, nakazí. Takže každý hráč má tyhle ty žetonky, každý hráč má uh, tady dle tyhle ty uh, další žetonky. Tyhle ty žetonky jsou skvělý, ty přijdou tamhle nahoru a ukazují jakousi důvěryhodnost těch postav. Uh, vy pokud jste tady, tak jste uh, úplně úplně v pohodě. Uh, Lidi vám věří a je to v klidu. Ale čím vícekrát budete muset s nikým vidět lokaci, čím vícekrát budete muset si tahat tyhle ty žetonky, které jsem už ukázal, tak tím více budete, budete pro ostatní hráče podezřelí. A čím více budete podezřelí, tím tu takhle budete stoupat na tomhle tom žebříčku. No a až se stane, že podle toho v hráčích, tak tady přesáhnete nějaký určitý úrovni, No a těch úrovní najednou vy už musíte uh, trošku vyložit karty. Nemůžete už tak moc šikovně škodit, musíte už ukázat ostatním, co, co, kam dáváte a jestli jako jste jako fakt v cajku nebo ne. Je tu možnost postupit nějaký krevní test nebo se nějak trošku ožehnout a tím dokázat svou nevinu a vrátit se zpátky, pokud jste nevinný. Pokud nevinný nejste, postupíte test, tak se z vás stane odhalená věc. A e, to vaše postavy ze hry, získáte tady tyhle ty krásné figurky a můžete prostě najednou už škodit trošku sofistikovaněji. Jak se to hraje? Jak se to hraje? Kubrte ještě to vůbec neřek. Ano, i e, když jsem to neřekl, teď vám přece říkal, o čem ta hra je. Tak ta hra hraje velice jednoduchý. Vy máte ty figurky tady někde ve společenské místnosti, hrajete tam ping-pong a v rámci každého kola každá postava může, může nikam jít. Vy máte typický ruce tři karty z toho ve balíčku. Vy když někam jdete, jeden z hráčů je velitel. Jo, tady prostě tady je tady velitel, ten má tu kartu, to je ten, komu nejvíc věříte, nebo já nevím. A vy, co můžete udělat? No, vy někam jdete a řeknete, hele, já půjdu prostě do jídelny a připravím nějaký jídlo, aby jsme měli co jíst. No ale kdykoliv sokli vyláte, tak musíte kapitánovi dát jednu kartu. A tou kartou uděláte buď to, že se něco bude opravovat, nebo se nikde něco bude používat, a nebo budete něco, něco sabotovat. No vy tam tu kartu zahrajete jako tajně, takže nikdo neví, jaká ta karta tam je. Ještě na začátku kola tam přijde jedna hra, karta Tajně, takže uh, vždycky můžete říct, to byla ta první, co tam byla tajně. No a vtip je v tom, že vy se takhle rozmístíte uh, po tom herním plánu a budete připravený nikde, uh, někde něco dělat. Třeba tady modrý hráč šel pro jídlo, uh, ale bude mu to umožněno? No, to záleží na veliteli, protože na konci kola tady ty postavy budou rozmístěny, uh, třeba takhle, a kapitán vedoucí skupiny bude postupně odkrývat tady ty karty. Použít, máme tady kartu použít. No a teď ten velitel řekne, dobře, tak tady mnozí hráči použijí tu místnost, jídelna. No a v tu chvíli se právě spustí ten efekt té jídelny. No, třeba zde, v případě použití té jídelny, můžete připravit dvě jídla, takže dobrá zpráva, lidé budou mít co jíst. Stačí jíst jeden kus jídla a jste úplně v cajku. Když tam není nic, máte problém. Ale pozor, kdyby se vám tam prostě spustilo, vy když tady stýznete kartu sabotáž, tak nikde musí spustit sabotáž. V případě jídelny, to znamená, že dvě jídla ze skladu budou pryč. Tak, druhá věc, jsou tu ty dvě postavy. Tady jsou ty postavy úplně na nic, ale jsou tu jiná místa, kde mít dvě postavy není vůbec na škodu. No, třeba si vemte tady kotelnu. Na začátku kola se řeší, se řeší počasí. Někdo hodí kostkou a podle toho, co padne, tak se můžete podívat. Když to bude dobrý, tak spotřebujete jedno palivo v kotelně, jedno na generátoru a vrtulník, který vám letí stříc, vás zachránit, tak se podá o čtyři políčka, protože je krásně. kdyby bylo hůř, tak je prostě hůř. Že jo? A to znamená, že chtě nechtě, vy budete tady spotřebovávat palivo. Jak v té kotelně, tak v tom generátoru. Když palivo dojde, kotel se může zaseknout, vy tam všechny zmrznete a máte zase problém. Můžete něco zapálit. Hmm. ale to úplně nechcete. Uh, ale když se tady sejde postavička a dá se použít, tak vy můžete tedy vzít ze skladu prostě palivo a doplnit ho. Ale pozor, je tady taková ručička, takových pěstiček. pěstíček. To znamená, že pokud tam je víc panáčků, tak tam toho paliva za tu akci můžete dát víc. Vždycky o jedno, o jedno víc. A pouze jedna postava se vyčerpá. Takže další kartu použití můžete s klidem uh, zase použít toho druhého, ale už jenom Klasickou silou. A nevýhoda to, že jste spolu ve dvou, je v tom, že si právě musíte e, tady ukázat ty šetonky navzájem a musíte si prostě e, to risknout. Jste na tom dobrým místě s kamarádem, který je úplně v pořádku a nebo ne. Každopádně oba dva na tom žebříčku mm, podezření stupnete, protože ostatní vám tak úplně věřit e, nemusí. Tak, co se tady dá dělat? Řekl jsem tady kotelná, tato cíl zahřívá, abyste tady všichni neumrzli. Tady je generátor energie to vám dělá světlo. Ve chvíli, kdy tady vám dojde palivo a je to zničený, tak vám dojde světlo. A v tu chvíli to je hrozně vtipný, protože tady ty karty normálně hrajete, prostě vám tři karty, dám tam, hmm, hmm. dám tam použití. Ale pozor, když je to má, když nefunguje elektřina, tak vy tam ty karty dáváte náhodně. Takže tu kartu použití tam asi nedáte, protože máte smůlu. Takže zimu nechcete, tmu nechcete. Uh, co tu máme dál? Máme tady jídelnu, tu už jsme zmínili, máme tady laboratoř. Laboratoř je skvělá, protože když jste v laboratoři, tak můžete si tady vzít ručičku a máchnout si tady do pytlíčku, kde jsou různé výsledky testů. Uh, protože vy v té laborce můžete mít speciální krvní test, který odhalí pachatele věc. Tak, ale v tom pytlíčku nejsou jenom dobrý výsledky, že jo? Tady můžete najít zcela uh, absolutně nepoužitelný cosi a nebo tam použijete, najdete použitelný test, který potom můžete uh, na někoho použít, pokud to, pokud to umíte. Tak, to je laborka, tam se získávají ty testy. E, co tu máme dál? Tady, radiostanice, vy můžete zvat SOS. Vy to ty můžete opravit, ano, to je ta chce opravit. Tady byla, chce použít. Oprava, jo, takže velitel, tam má oprava, tady bude nějaký frajer a vy to můžete opravit. A nebo když tam jsou dva frajeři, tak můžete opravit dokonce víc toho poškození. No a když se toto celé opraví, tak to nejenom můžete použít. A když to použijete, tak zavláte vrtulník na pomoc. A vrtulník se vydá na cestu. A každý kolo se pohne přesně o tolik, kolik mu povolí počasí, ale to už jsem vám říkal. No ve chvíli, kdy se vrazí, tak je tady ještě jedna věc, že on má nějaký palivo, který se postupně spotřebovává a to je ten čas, který vy máte k tomu, aby nastoupili do vrtulníku a odletěli. Ale k tomu se ještě vrátíme, protože to není jediná cesta bridge. Tak, tady je hrabárna, tady jsou věci, karty, karty s věcmi ve hře, věc, nějaký drátky, nářadí, dr benzín, nářadí, prostě spoustu věcí, které můžete a nemusíte použít. Kombinaci s nějakýma dalšími věcmi, tady šu, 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 baterka. Co asi dělá baterka? I když je tma, tak vám svítí. Super. Tak, na druhé straně užitečné věci jsou zbraně, tady zbrojírna, tam si zase můžete přilepšit o nějaký molotovův koktejl, plamenomet. Tím se taky dá něco testovat, pozor, to je dobrý. Uh, dynamit, sekirka, trubka, uh, prostě, zase jsou věci, tady jsou zbraně. Jednoduchý, tak, co jsme ještě neřekli? Tady je počasí. Vy máte možnost, když tu nikoho máte, tak si připravit, co chcete, aby vám tady padlo na, na, na s počasím a to vám trošku pomůže, nebo padlo. Vy můžete hodit a vidět, co se vám stane, případně to přehodit, nějak si s tím prostě pohrát. Takže tady je taková stanice, tady se spí, tam se odpočívá. Vy můžete říct, hele lidi, já mám fakt špatný karty, má sabotáž, takže já nic nehraju, já jdu sem spát, zahodíte karty, vyberete si libovolný třídní karty, zamícháte balíček, takový tyhle ty věci, hrozně jednoduchý. E, víte, to je úplně všecko, co tady můžete dělat. Je tu ještě jedna místnost a to je kotec. V tom koci jsou psy a oni ty psy prostě tady pobíhají a i když se střetnete se psem, tak potom je nějaký určitý nebezpečí, že se, že se nakazíte. O to je tady ten druhý pytlíček. S se psem, tak si prostě líznete a zjistíte, jestli jste se psem nebo jste s se... A, ah, já byl s pejskem je to dobrý. Ale to není vždycky tak, zase písek, prostě věřte mi, je tam žeton, nebo několik žetonů, který říkají, že nejste s pískem. Mimochodem, tohle se taky používá na začátku, protože jeden z hráčů je věcí už od, od začátku. Tak já vám ukážu ten žeton, tady máte žeton věci. Na začátku hry si prostě všichni hráči rotají ty žetony psů. Je tam podle hráčů všichni hráči minus jeden dostanou psa, ten jeden dostane věc a ten začíná jako ten, ten nakažený, který bude ostatním postupně, postupně kazit. Pokud se si jdete dva u psa, tak ho do kotce, ten kotec se může rozbít, zase tam utečou. Tady jsou karty s nějaká lokacema, to vám říká, co kde se stá, stane třeba, takže to je, to, to je takhle. Tak, chybí nám ještě jedna důležitá věc. Jak z téhle šlamastiky ven? No, jsou tři cesty. Tam tím vrtulníkem, který pro nás přiletí, to je pohoda prostě. Jo, přiletí vrtulník a hráč, který má tedy nejméně podezření, tak může nastoupit a, a, a potom se řeší, jestli ten, co má druhé nejméně podezření, tak jestli tam ten ten, první chce nebo nechce. No, tak pokud tam chce, tak se nastoupí. Pokud tam nechce, tak prostě dáme pryč a jde se dál. Chce tam to druhýho, jo, chci jasně nastup, přijde. A takhle se to dokonce dokonce vždycky všichni ve vrtulníku musí souhlasit s tím, že ten další nastoupí. No a na konci se to prostě otočí a aby vyhráli lidi, tak musí odejít všichni lidi, a všechny věci musí zůstat na, na té základně. Prostě nejde nechat žádný člověk na základně a ani nejde odvíst nějakou věc. Je to celkem těžký. Tak, uh, dobře, ten vrtulník ho můžete zavolat, nemusíte, on taky může odletět, protože mu bude docházet palivo a řekne prostě kašlu na vás, odlítám. Uh, takže jsou tu ještě další cesty. Uh, tady je vrtulník na základně, ten je trošku rozbitý, ale tak to nevadí, to se dá opravit. Dá se naplnit palivem a pak stačí najít klíčky od vrtulníku a šatle s klíčkou od vrtulníku může jít a říct ostatně, odlítám. No, on se ještě to musí použít, přes tu kartu použít samozřejmě, takže musí přesvědčit vedoucího z té skupiny, že jako asi by se mělo odletět. Ale pak řekne, odlítám! No a probíhá to stejně zase další, další kolo prostě vyjednávání, kdo poletí, kdo nepoletí. Opět všechny lidi musí odletět, všechny věci jsou to na základně a je to legrace. A, a, pak je tady ještě druhá možnost a to je tady nějaká rouba, která funguje úplně stejně, jiný je méně rozbitá, ale potřebuje víc, víc paliva. Na konci každého kola se hráči sejdou ve společenské místnosti, hrají ping a na zem se obvinují, kdo z nich je věcí, kdo z nich se choval nejvíc podezřele. Na konci té diskuze řekne 3, 2, 1 teď a každý z hráčů ukáže na toho spoluhráče, o kterém si myslí, že je věcí. Máte taky možnost nasad pro nikoho, ale to by byla nuda. Ve výsledku každý hráč Posune svůj žeton o tolik polí na této stupnici podezření, kolik hlasů obdržel. Takže to je cestou, jak nikoho, kdo hraje divně podezřelé, přinudit, aby karty, vím to, co je hraje, z ruky na balíček vedoucího skupiny, tak aby musel všem ukázat, jakou kartu tam hraje. A trošku mu to znesnadní škození. No, jinak si hráči doberou do tří karet zpátky, případně do méně karet, pokud trpí hladem a pokračuje se na další kolo. Hm, samozřejmě jsem zapomněl na důležitou věc. Každá z těch postav má nějakou speciální schopnost. A to zejména té straně, která není odhalená. Každý bude něco jiného, někdo dobře vaří, někdo je dobrý v kotelně, někdo hraje dobře ping ano, to jsem já, někdo dobře spí to jsem, to jsem taky já. znáte to, taková klasika. Krátké hodnocení. Krátké hodnocení deskové hry věc. Lidičky, já mám hry ze skrytýma rolema hrozně rád. Mám hrozně rád hru Who Goes There, Mám hrozně rád hru Stanice Paranoia a, a, podobný. A tahle hra je dobrá. Věřte tomu. Přemýšlím, jestli se mi líbí víc nebo méně než Who Goes There. Je taková přímočařejší, asi pravidlově jednodušší, není tak přeprodukovaná, je zahraná fakt za tu hodinku až dvě podle počtu hráčů. Já fakt úplně nevím, co bych tý hře vytknul. Pokud máte rádi ten film nebo tu knížku, tak je to podle mě jasná volba. Tu hru určitě můžu doporučit, běžte vyzkoušet. A vlastně běžte vyzkoušet, pokud máte rádi jako hodně ty hry, kde je taková ta interakce i mezi, i mimo ten herní stůl, že to není jenom mechanický ta hra. To, uh, ta hra je hodně o tom, jestli si věříte, nevěříte, kdo bude moct použít, uh, komu dáte tu hru sabotáž. Uh, nezmínil jsem tu jednu věc. Tady na té uh, uh, kartě toho vedoucího jsou, uh, je tam x karet a vy musíte vyhodnotit jenom minimálně jednu. Uh, sabotáž. no. A potom už je na tom vedoucím, jestli bude vyhodnocovat ty ostatní, nebo ne. To je taky moc hezký. Uh, vedoucí se mění velice jednoduše. Tady je, uh, že ten vedoucího skupiny. Ten je vždycky v nějaký místnosti náhodný a první hráč, který tam jde, tak prostě příští kolo má, má vedoucího skupiny, takže se úplně nestane, že by to zkyslo u jednoho hráče a aby to hořilo pořádně. Tak to je náplň do plamenometu. To tak máte. K té hře vyšlo i takové jako rozšíření, které nahradí ty kartonové standy pomocí klasických figurek. Mě to nějak netankuje, že ty figurky nemám. Byly mi nabídnuty, že jsem ne, nechci. A teď to lituju, nebo mi ta hra líbí a asi si ji nechám. Uvidíme, znáne se. <laughs> ne, to už je ode mě úplně všecko, vím, že se nám to moc neřekl. Ta hra se mi fakt líbí pro 4 až 8 hráčů. Kolik máte hezkých, slušných her pro 7 8 hráčů? Minimálně jednu hru věc. Tak, to už je ode mě pro dnešek asi úplně všecko. A já se těším zase někdy příště. Na viděnou, naslyšenou a ahoj.